dnešním videu mám tady takový ozdobný okraj z růžiček. Pokud by se vám líbil nebo by se vám k něčemu hodil, je úplně jednoduchý a hodně efektní. Vzoreček vám ukážu na 5 růžičkách. Naberu si 11 ok. Volně neutahuju. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Krajové oko sejmu a začínám vyplétat růžičku. Přízi si dám před práci, protože budu plést oka obratce. Naberu si oko obratce, vytáhnu a to původní oko nechám ještě na jehlici. Teď si naberu tady zezadu a zase upletu obratce. A zase vytáhnu. Po třetí naberu, upletu obratce a protáhnu. Vytáhnu trošku. Ještě jednou zezadu. Vytáhnu. A po páté zepředu obratce a potáhnu. Teď si ta očka přendám na tu pravou jehlici. A všechna ta povytahovaná upletu takhle hladce. Teď to sundám a už mi tady vyskočí růžička. Jedno oko obratce. A pokračuju zase s další růžičkou. Takže si dám přízi před práci, pletu obratce. Protáhnu, vytáhnu očko. Teď naberu tady za tu zadní nitku ze zadu, naberu a zase protáhnu. Zepředu protáhnu, ze zadu naberu, upletu obratce, protáhnu a po páté zepředu a protáhnu. Tady to obratce očko si dám pozor, abych ho nepřipletla k těm vytahovaným. A upletu hladce. Sejmu a růžička je tady. Upletu obratce. A znovu nit před práci. Upletu obratce. Vytáhnu, naberu za zadní nitku takhle ze zadu, upletu obratce, protáhnu, zepředu, protáhnu, po čtvrté ze zadu, protáhnu a po páté zepředu, protáhnu. Sundám z jehlice, obrácené očko, dávám pozor, abych ho nepřipletla. A upletu všechna očka takhle hladce. A růžička. Oko obratce. Ještě znovu. Upletu obratce. Protáhnu. Zezadu upletu obratce. Protáhnu, po třetí protáhnu, po čtvrté protáhnu, po páté protáhnu. Sundám z jehlice. A všechna ta protáhlá očka
upletu hladce. Růžička. Obracem a poslední růžička zepředu protáhnu, zezadu protáhnu, zepředu protáhnu, zezadu protáhnu a naposledy zepředu protáhnu. A všechna protáhla očka, upletu hladce. A poslední krajové oko, obratce. Tak a tady mám 5 růžiček. Zrubové strany pletu všechna oka, obratce. Krajové sejmu a pletu obratce. A dále si pokračujete vzorkem, jakým budete chtít. Já tady ještě kousek opletu lícovým žerzejem, což je lícová strana hladce a rubová obratce. A máme pěkný okraj svetříku, šatiček z takových malých roztomilých růžiček.